Hele, vůbec nevím, do čeho se pouštím, ok? Tohle je video, co má 10 zhlédnutí, ale to téma je něco, co mě docela dlouho zajímá, a to je smrtelná historie bubble tea. Tím pádem já nemám na výběr nic jiného, než se na ní podívat. 30. června 2019. Počkej, jak je jako smrtelná historie, že bubble tea může zaničit život? Sourozenci na cestě k návštěvě přítele se rozhodnou udělat odbočku. Jdou si dát bubble tea. Netuší, že tato zastávka bude fatální chyba. Tento komplexní nápoj se chystá odhalit svou... Ne, protože ta značka umřela. Kde vlastně vzniklo bubble tea? Já jsem jako vždycky to měl zafixovaný jako českou značku, ale hádám, že to úplně česká značka nebude. Bubble tea... Origin? Je takže je to z Tajvanu, 1980, ok. ...pou temnou stránku. Sestra brzy podlehne svému oblíbenému nápoji. A brzy šokující zprávy o bubble tea dají lidem více důvodů, proč zpochybňovat jeho bezpečnost. Toto je příběh o tom, jak se bubble tea stalo z nápoje, kterého se všichni báli, tím, který si získal svět. Vše začíná zdánlivě nevinnými tapiokovými perlami, které pocházejí z této nenápadné ingredience, manioku, všestranné plodiny pocházející z Jižní Ameriky. Aby se vytvořily tapiokové perly, maniok je omyt, oloupán a nastrouhán, než se škrob uvnitř extrahuje a zpracuje na malé kulaté kuličky. Ty pak dorazí do čajoven jako tato. Řešilo se to i u toho českého bubble tea, ne? Já už nevím, co se tam řešilo, jestli v tom, že tam byly nějaký blbý barviva, nebo to bylo hrozně dávno, třeba 2014-2016, když bubble tea u nás měl takový jako největší hype. To video je přiložený tady odsud. June 30th, 2019. Týpečci vykradli jedna ku jedné. Ako? Podíváme se na to přeložený, viď, ale v popisku videa samozřejmě linknu i ten anglický originál, kdybyste se na něj chtěli podívat. Teda pokud já to nezapomenu, pokud na to zapomenu, tak mi dejte bídu v komentářích. Perly se pak vaří 30 minut, než se nechají 30 minut při pokojové teplotě, což vytváří jejich známou želatinovou texturu. Samotný nápoj, bubble tea, známý také jako perlový čaj, boba, QQ nebo mléčný čaj, vzniká smíšením zemitých chutí čaje s krémovou bohatostí mléka. Nápoj se vyrábí třepáním mléčného čaje s ledem a cukrem. Poté si zákazníci mohou do svého nápoje přidat toppings jako tapiokové perly. Na rozdíl od obecné víry, název bubble tea ve skutečnosti odkazuje na bubliny, které se objevují, když se nápoj třepe. Rakovinotvorný jednu dobu od OXO, no to vím, že se řešilo, ale co na tom reálně bylo pravdy? Protože to je něco, co ti pořád lidi dneska jako říkají třeba u Coli Zero, že když to budeš pít, dostaneš rakovinu a je to nebezpečný, přitom bys musel pít jako třeba tak 40 Col Zero každý den, aby to reálně se nějak ovlivnilo na tím zdraví. Samozřejmě, hele, nejlepší je pít vodu, no, to je jasný, ví každej. Napíte se vody, jo, nejlepší věc, proč bys chtěl pít něco jiného, ale... I tak si myslím, že to lidi většinou hrozně zbytečně hrotí. Nebo spíš respektive dramatizují. Ne na samotné tapiokové perly. Tento lákavý nápoj ušel dlouhou cestu od svých skromných začátků, ale jeho historie není... A jakože když už vykradli ten voiceover a přeložili ho, tak do pozadí aspoň mohli dát nějakou hudbu. Ani zdaleka sladká. Byla plná lží, podvodů a několika úmrtí, než si získala srdce milionů. Původ tohoto unikátního nápoje lze vysledovat na rušné ulice Tchajvanu v 80. letech. Po cestě do Japonska, kde zjistil, že lidé pijí svou kávu studenou, se majitel této čajovny vrátil domů a začal experimentovat. A v roce 1983 začal prodávat studený mléčný čaj svým zákazníkům. Ale byla to jejich produktová manažerka Lin Shuhui, kdo přišel z bubble tea, jak ho známe a milujeme dnes. Přinášela... Jsou všichni modrý. ...do práce desert plný tapiokových perel, aby se podělila se svými kolegy. Jednoho dne během porady nechtěně vytvořila to, co dnes známe jako bubble tea, když nalila své zbytky tapiokového pudinku do svého studeného mléčného čaje. Její kolegové byli zaujatí a udělali to též a milovali to. Nový nápoj byl okamžitě přidán do nabídky a okamžitě upoutal pozornost jejich zákazníků. Byl to okamžitý úspěch, inspiroval řadu napodobitelů. Začal se šířit mezi blízkými čajovnami a rychle si získával popularitu po celém Tchajvanu. Brzy se stal nejpopulárnějším nápojem v celé zemi.
a netrvalo dlouho a rozšířil se do zbytku světa. Bohužel globální vzestup bubble tea byl nakonec poznamenán skandály, tragédiemi a úmrtími. Jak popularita nápoje nadále stoupala, objevily se obavy z jeho vysokého obsahu cukru a kofeinu, které představují zdravotní rizika, zejména pro děti, a to se dostalo na titulní stránky. S tím je teďka problém hodně v Americe, že jsou limonády, které se tváří jako naprosto obyčejná limonáda, a přitom ti do toho přihodí třeba 300 mg kofeinu, což je jenom o 100 mg míň, než je ta denní doporučená dávka. V jedné limonádě, jo, což když si dá nějaký dítě, který tu denní doporučenou dávku má jako o dost menší, tak to je... To není dobrý, hlavně když to tam někde mají napsané jenom malinkým písmem, že jo, obsahuje kofein, by the way. Singapurská nemocnice Mount Alvernia vydala varování před bubble tea kvůli riziku srdečních chorob, mrtvice, cukrovky a artritidy. Prime jako ten jejich energy drink se netají, že energy drink, jo, to jako, to zase ne, ale jsou jako obchody, který se prodávají nějaký limonády, který vypadá jako úplně obyčejná limonáda a přitom tam ten kofein je a ani bys netypl, že tam nějaký kofein má být. Tritidy. Aby bojovali s první vlnou špatného tisku, byly zavedeny ovocné čaje, varianty bez cukru a nemléčné náhražky jako mandlové a ovesné mléko. Zdravě smýšlející spotřebitelé si nyní mohli také vybrat zelené nebo bylinné čaje místo mléčných čajů pro lehčí, antioxidanty bohaté možnosti. Ale to nebyly jediné zdravotní obavy, které se dostaly na titulní stránky. Bubble tea by čelilo velmi vážnému skandálu. Špinavá kampaň. V roce 2012 se začaly šířit zvěsti, že tapiokové perly v bubble tea obsahují škodlivé karcinogeny. Studie univerzitní nemocnice Aachen v Německu odebrala vzorky z řetězce bubble tea na severozápadě Německa a tvrdila, že v tapiokových kuličkách byly nalezeny stopy rakovinotvorných chemikálií. Řada zpravodajských médií začala tuto studii hlásit a Tady to, co se řešilo u nás, nebo to bylo až něco jiného? Práva se rychle rozšířila. Brzy celý svět bzučel s obavami o potenciální rizika tohoto kdysi milovaného nápoje. Dopad těchto tvrzení byl okamžitý a ničivý. Zákazníci, kteří dříve dychtivě stáli ve frontě na sladký nápoj, se mu nyní vyhýbali. Lidé všude začali mít strach, že každý doušek bubble tea je může přiblížit k život ohrožujícímu onemocnění. Prodeje bubble tea prudce klesly a mnoho bubble tea obchodů po celém světě mělo problémy se udržet nad vodou. Uprostřed chaosu někteří novináři začali zpochybňovat důkazy v rámci studie. Zjistili, že ve skutečnosti jsou úrovně potenciálně škodlivých chemikálií v tapiokových perlách bubble tea mnohem nižší, než by mohly být považovány za nebezpečné. A skutečné riziko pro lidi, kteří si užívali bubble tea, bylo extrémně malé, pokud vůbec existovalo. S cirkulující pravdou, která přehlušila lži, to vypadalo, že nápoj čekají lepší časy. Ale veřejnost netušila, že bubble tea má... Četl jsem článek a prej nějaká holka se udusila, protože ty kuličky nekousala rovnou tu půlka, ale nejsem si jistý, jestli si ta kulička zasekla v hrtanu, anebo až moc rychle půlkla a zemřela na otravu, nejsem si opravdu jistý. Co, jak by ti tohle mohli udělat, ale ty bubble tea kuličky, vždyť to se prakticky rozkousne, když nechceš, to reálně rozkousneš jazykem. Má daleko k tomu, aby se dostalo z negativní publicity. Omlouvám se, že video přerušuju, ale chtěl bych vám jen říct, že jsem si na tomto videu dal fakt hodně práce. Jo, jasně. Takže chci vás poprosit, ať dát... A ten AI překlad musel být náročnej do p***i, to je jako já jsem se spotil za něj. To je odběr. Pro vás je to jen jedno kliknutí a pro mě jsou to hodiny práce. Chci dělat takových videí víc, takže prosím, jenom zmáčkněte to tlačítko. To bylo i v tom originále totiž, já se taky říkám, počkej, já se musím podívat. Já zvolávám, že to tak jako odbočuje od toho bubble tea videa, jo, ale to je, kde byl ten originál? No, že ne, já už to nemůžu najít. Tlačítko, dík. Jo, tady, počkej. 5.29. June 30. A to český video je kratší o trochu. If it existed at all seemed to be looking up for the beverage. But little did the public know the room reporting and drowning was dangerous. And the actual risk to people who enjoyed bubble. Nikde to tady nevidím. Ale bych to minul, ale nikde nevidím. Prostě hodil. Hodil plak na odběru videa, co není jeho. No nic. Díky moc. A my jdeme zpátky na video. Začaly se zvyšovat zprávy o lidech přijímaných na pohotovost kvůli nápoji, přičemž někdo dokonce tragicky ztratil život.
V jednom hlášeném případě z Číny se teenager ocit... Ještě tady jenom to, já se pak vrátím k tématu. Radil bych tady tomuhle kanálu, pokud by někdy z YouTube chtěli vydělávat peníze, tak ten obsah změnit, protože když jenom takhle přiložíš video, tak ti YouTube v životě nemonetizuje kanál, protože je to reused obsah a tohle si u nich nemáš šanci obhájit. Začaly se zvyšovat zprávy o lidech přijímaných na pohotovost kvůli nápoji, přičemž někdo dokonce tragicky ztratil život. V jednom hlášeném případě z Číny se teenager ocitl v nesnesitelných bolestech a nebyl schopen trávit jídlo. Poté, co nedokázal strávit škrobové perly, malé kuličky se spojily a vytvořily velký hrudku, kterou bylo třeba odstranit chirurgicky. Další zpráva zaznamenala... Pije dneska ještě někdo bubble tea? Já o tom vždycky jako slyším, jestli to někdo dá jako prostě takový šrot, takovej cheat drink, jako jednou za čas, ale jako neznám nikoho, kdo by to pil pravidelně. ...la 19-letou dívku, která upadla do diabetického kómatu. Každý den pila dva šálky sladkého nápoje. Její hladina cukru v krvi byla 25krát vyšší než normálně. V samostatném případě mladý muž ve Spojených státech vyděsil sebe i své přátele, když se udusil žvíkacími perlami. Skončil v lékařsky navozeném kómatu. A pak tu byl tento tragický příběh. Mladá dívka, která si se svým bratrem zastavila na bubble tea. Zastávka, která jí stála život. Při posledním doušku svého oblíbeného nápoje se jí tapiokové perly zasekly v dýchacích cestách a tak to je možná to, co tady psal někdo do chatu. Pustili její astma. Po převozu do nemocnice bohužel zemřela. Tyto incidenty a nespočet dalších podobných malovali ponurý obraz skrytých nebezpečí číhajících v každém šálku bubble tea. Aby překonali tyto překážky, někteří prodejci zavedli zdravější toppingy jako ovoce a aloe želé. A aby se předešlo nebezpečí udušení, stali se populárními popping boba. Proti všem očekáváním se bubble tea podařilo překonat svůj negativní stín. Kouzlo bubble tea kaváren nadále okouzluje mladé lidi po celém světě. Živé společenské centra... Oni to vyřešili tím, že ten drink teď stojí víc než oběd. Ne, asi oni to vyřešili tím, že se tě snaží přesvědčit, že ten drink je něco, co opravdu stojí za to. Nabízejí jedinečnou, relaxační atmosféru, kde se přátelé mohou setkávat, odpočívat a užívat si bubble tea. Celosvětová velikost trhu z bubble tea v roce 2022 byla oceněna... Ale jako je vtipný, že už to jako s čajem prakticky nemá nic moc falešného. ...měna na 2,29 miliardy dolarů. Nápoj na dá... Ale to je tak už, jo, jako mám pocit, že snad skoro všechny ledový čaje nemají s čajem nic moc společného, akorát to jsou prostě takový glorifikovaný džusy. ...ale stoupá na popularitě a je milován miliony lidí po celém světě. Bouřlivá minulost nápoje slouží jako důkaz jeho odolnosti a jen čas ukáže, co budoucnost přinese pro bubble tea. Nápoj, který si podmanil svět navzdory své smrtelné pověsti. No, zajímavé video. Vsuvka na odběr byla skvělá, to mě pobavila. Jaký máte názor na hru Brawl Stars vy? Dnes vám představím smrtící historii Bubble Tea. Názor na Brawl Star. A? No nic. No nic, ty vole. Co z Big je dobrý video, ne? Dobré, čer, netrapošte se. Nerapošte se. Ale hele, jako bubble tea, jako takovej, pro mě je minimálně novinka, že vím, že to není český brand, což nevím proč jsem si myslel. Lepší bubble tea než tady tohle? Claimed he found a dead mouse inside a can of Mountain Dew he was drinking. So he sued the Soa's parent company, PepsiCo. PepsiCo argued that Mountain Dew's highly acidic formula would actually dissolve a mouse body into a jelly-like substance before anyone could ever even notice it in the can. This odd defense left consumers worrying about what the soda really does to the human body if it can liquefy a mouse. Nejhorší PR move na světě. Ale tohle je něco, co se reálně stalo naší učitelce chemii na základce. Ona si koupila juice, takovej ten v papírové krabičce, takže prostě nevidíš dovnitř, a potom co ten juice dopila, tak něco jak kdyby spadlo k tomu víčku, a když se baterkou posvítila dovnitř, tak se všimla, že uvnitř je mrtvá krysa.
A od té doby, co nám řekla tuhle story, tak já vždycky, když piju jakýkoliv džus zabalený v papírové krabičce, tak jsem z toho neskutečně schizo. A pořád vždycky jenom přemýšlím nad tím, jestli tam není krysa. A pamatuju si, že když nám tu story říkala úplně poprvé, tak já jsem si kupoval jenom džusy, co byly v nějakým průhledným plastu, že si prostě viděl dovnitř. Kde vzala baterku? Tak vole, baterka z telefonu, ježišmarja, to jsou otázky. Takže tohle mi to docela připomnělo, no, myslím, že to vypadalo dost podobně.